jsme tu my a ty nepravidla meníme. Dodi sen, dodi hrán, dodi sen, zabaví, to čo ti dáme my, ti nedá z nich nik. Naplno žijeme, dura nabijeme, tebi loubijeme, babi im bereme. Reperou žerme, do hora se děrve, sereme na vaši prihora, tarči ne, ne, ne. Moje mama nevěděla, čo je komfort, tvoje mama zase neví, čo je slow flow. Celý život jsem mal piči, až bontom, bosom a budem King Kong, klon tvoje pojmou. Pekně také se nem žereme, sereme, jebeme len prevede, nevěre, pereme, zrejeme, nechceme spray, nevěre, ne, ne, nevězeme, repete, že prebereme, nevěre, ne, že bereme len zelené. Mu AK, žádný fake, ne, strašný slang, hej, každý hater, kriči mate, dnes je payday, mojou VIP s mojou baby. Či Rengen, Brilla, Ray-Ban, feeling plain, a na hoteli gangbang. Jsem buď sežret, nejsem playback, jsem svůj cash red, king of pervert. Čau lidi, takže je tady náš Swaglift a naše první soutěž pro vás, pro naše fanoušky. Doufám, že se vám líbil úvod naší soutěže, doufám, že jste se u toho pobavili, to byl účel. Tak řeknu vám, co teďka bude. Docela dost lidí na Facebook psalo, že byste se chtěli zúčastnit soutěže o naše tričko Swaglift, nejebem na to, takže tady je soutěž právě pro vás. Chtěl bych, abyste se vy vyfotili při vaší dřině, kterou podstupujete. Někde prostě ve fitku dřete, kácíte dřevo, berete se s někým v ringu, je to úplně jedno. Vyfotit nám vaši nejvyšší dřinu z vašeho běžného života, kterou postupujete, na co trénujete. A tohle foto my zařadíme do soutěže. Řeknu něco pravidlům této soutěže. Musíte určitě nazdílet odkaz tohle soutěží na vašem Facebooku. Potom se vyfotíte při vaší dřině a pošlete nám to na Swaglift do zpráv. Já to přidám do galerie soutěž a tam vás potom označím. Bude to lajkovací soutěž, to znamená, že člověk, který bude mít nejvíc lajků do konce října, tak se dostane do finále. Pět fotek, které prostě budou mít nejvíc lajků u jejich dřiny, potom se dostane do finále a my, odborná porota, já, můj kameraman a ještě tři další hosti, asi to budou z prvních našich tří dílů, vybereme toho člověka, který postupuje podle nás tu největší dřinu a je to nejvíc cool fotka prostě. Takže určitě foťte se, prostě buďte kreativní, neříkám, aby to byly nějaký šílený fotky prostě, ale foťte se při tom, jak jedete prostě bomby. Pokud tato soutěž bude úspěšná, tak vybereme tři lidi, to znamená, že odměníme ještě druhý a třetí místo. Takže tato soutěž probíhá do konce října. Nezapomeňte na to, že čím dřív pošlete fotku, tím víc máte času na to sbírat lajky. Já se těším na vaši dřinu, doufám, že se vám tato první soutěž bude líbit a pokud to bude fakt úspěšný, tak budeme dělat soutěže každý měsíc a třeba o nějaký suplementy, nejenom o naše trička a podobně. Pokud byste nevyhráli soutěž nebo byste si teďka chtěli koupit naše tričko Swaglift, určitě běžte k nám na Facebook a můžete si objednat. Časem budeme dělat i tepláky a kšiltovky, takže máme to na výběr docela dost a je to fakt hodně dobrá kvalita. Takže pokud se vám to líbí, ty naše designy a návrhy, jak chcete něco do fitka, něco prostě swagového, tak určitě napište a můžete si objednat něco. Já bych chtěl říct ještě pár informací, máme za sebou první tři díly Swagliftu, představili jsme si nějaký sporty, kulturistiku, silový trojboj a MMA. Napište mi po tohleto video, jaký video se vám líbilo nejvíc, jaký sporty byste chtěli vidět dál do budoucna a klidně si napište i jakýho hosta byste chtěli, abych dostal k nám do našeho pořadu. Mějte se pěkně, těším se na fotky vaší dřiny, doufám, že se nás zúčastní hodně této soutěže a těším se na výherce prostě. Takže mějte se pěkně a na viděnou. Čau! Leží na benčovce za Valenčinkou, Vojta, Marho. Sofra, kurva!